Pravděpodobnost toho, že parašutisté musí přinést při plnění svého úkolu oběť nejvyšší, se v mnohých případech měnila téměř v jistotu. A přece do toho šli. Doktor Edward Beneš. Krásné místo. Procházka úžasná, trochu jsme bloudili, ale stále šli dál. Tak bych se mohl zapsat. No. Mám svoji propisku z Jablonce nad Nisou. Krásenští seniori si udělali krásnou procházku do míst, která byla v našem mládí nedostupná. Jen by nebylo na škodu, kdyby se tomuto místu věnovala větší péče. Živý plot a vyhrabat listí a nějaké informace. No, tohle je spíše území dosti samotářské, takže ono vím. Jo, ale každopádně měl bych se zapsat. Benešův palouček je místo, kde původně stál pomník doktora Beneše. Něco bych o tom mohl fotit, samozřejmě musím se starat a je toho tady hodně. To teda jo. Benešův palouček u vaše. Kamarádi, kdo tu byl, nevím. Já jsem si tady pauzičku dal. Zatím jsem tady moc známých osobností a celebrit nepotkal. Kde je ten a nebo onen, to zatím nevím. Tak dále.